Také dnes v poradně vítám sexkoučku Gáju. Dobrý večer. Dobrý večer. A nebudeme zdržovat, jdeme na první dotaz. Jsem ve 4. měsíci těhotenství, až doteď jsem měla sex se svým partnerem ráda. Najednou se to ale změnilo. Vyhýbám se milování a vymlouvám se na těhotenství. Můj mužský se mi totiž doslova hnusí. Přejde to, nebo zůstanu frigidní na pořád? Tak k téhle změně může dojít nejenom u ženy, ale i u muže. Někdy je to způsobené hormony, to je tak to, co by nás napadlo nejsnadněji. Prolaktin je vlastně hormon, který protichůdně působí proti testosteronu, který je hlavním hormonem touhy. Někdy za to může antikoncepce, s tím, že vlastně třeba nám ten partner po vysazení antikoncepce a po přejetí vlastně na tu, řekněme, přirozenou linku těla přestane vonět. A s tím souvisí i enormní růst mozku u ženy. Jo. V těhotenství nám vlastně ne celého mozku, ale té čichové části, jo, to se rozvíjí a děje se s ní spousta věcí. Takže tohle jsou třeba věci, které ne vždy se úplně změní po tom absolvování třeba 6 nedělí a potom, kdy už ta žena začíná zase se normalizovat po porodu s miminkem. Ale co je důležitá věc, která tady nezazněla, můžou v tom být samozřejmě emoční záležitosti. Můžou tam být emoční věci, které ty partneři řeší, které si neřeknou otevřeně. Ne vždy jsou oba dva stejně připraveni na příchod miminka. Ne vždy jsou si jisti oba dva sami sebou, že tu rodičovskou roli zvládnou. Někdy tam může být i to, že třeba jeden z těch partnerů to dítě vlastně nechtěl, že se to stalo tak jako úplně jako náhodou, že vlastně se na tom nedohodli, může cítit zradu, může vytvářet jakoby určitou defenzivu, jo, být vlastně v obranné reakci, což u toho druhého partnera zase vyvolává, jo, tak ty vlastně jako nechceš miminko, tak proč já bych s tebou měla chtít sex, tak tohle jsou věci, které je potřeba řešit potom jinak a ne čekat, že se to samo, ale skutečně o tom mluvit otevřeně, ale někdy je to na psychoterapii. Aha, tak děkuji a jdeme na druhý dotaz.